učení být obezřetnější. Tady v té hře na to rozhodně byl čas. Mohli jsme se jí trápit pro změnu na nemocnici, že? Jo, ty jo. Zajímavý ghost. A řeknu ti, že tady se snad ztratila veškerá ektoplazma. Where are you? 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 Já to s ním zkusím, když jsem vytáhl dvakrát agresivně, jestli se sem náhodou nepřesune třeba od někaď nebo tak něco. Spíš asi ne. Si půjdu dát jeden puzzle, 3x3, co říkáte? Show yourself. Rychlá čtyřka. Rychlý ESGčko Deogen. Show yourself. Ale hele, to bylo docela dobrý, ty karty to vypadá. Where are you? Where are you? Where are you? Show yourself. Potřebuju otisk. Počkej, ale Deogen má ektoplazmu, ne, myslím. Ne, mluvení. Jenomže to je problém. Jestli chápu správně tu hru. Chci v tomhle pokračovat, protože si chci ověřit nějaký věci nebo prostě vyzkoušet. Jo, jakože takhle. My jsme tam vytáhli hrozně moc karet, ve kterých jsme zvýšili jeho agresivitu a ještě jsme přihodili talisman. Týpek tam začal v obejváku dělat věci, jenomže co když na začátku hry byl ten duch někde jinde a udělal tam ektoplazmu a tady ji neudělal? Rozumíte mi? Jo, jestli jsme tou totální agresí přes ty karty a talisman tu hru nerozhodili jakože, nebo nerozhodili prostě, může být jinde. Show yourself. Show yourself. Máme agresivní čtyřku a ESGčko. Rychlý. Show yourself. Manifest. Jo, jako kdyby k tomu byla ektoplazma, viděl bych to na Deogena. Show yourself. Kdyby k tomu dal otisk, samozřejmě. Show yourself. Show yourself. OK. Tohle jsme trošku nečekali. Tohle je příšernost, příšerná ovšem. Where are you?
Where are you? Paint for me. Wait. Chyba. Je to on, pražský démon, ten démon. Čas teda není zas tak úžasný, no, je to 5 minut. To je kdo? To je Boogie, nebo si to pletu ještě? Všiml jsem si. Pro jistotu, to je Jin. Ale díky každopádně. Mimochodem je to on, jsem slyšel asi před hodinou z okra, nice. To je klasika. Takže jak jsem říkal, začneme s kodama. V tomhle případě mi to přijde lepší. Where are you? Where are you? Where are you? Jsem si vzpomněl na věznou bránu. Where are you? You? Where are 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 you? Je škoda, no. Where are you? Hezky pěkně. No, you are not, you are a fucking liar, you are a loser. Coward. Ještě pro jistotu. Kontrola ektoplazmy, of course, protože jeden nikdy neví. Hovno, jo, jako živě Vítkova kvarteto hrálo. Oni ještě hrajou, kolik je mě, kurva. Takhle na pankáče pěkně ve čtvrtek, nebo co bylo za den. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Tohle chodba bude pěkně na hlavno. Show yourself. Manifest. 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 No tak to... Fuck you. Pojďme dát lepší čas než před chvilkou. Ať nás tolik nemrzí, že jsem to pojebal já svou vlastní chybou. Show yourself. Jo, to zní rozumně. To je škoda. Show yourself. Show yourself. Show yourself. To znělo krutě, co? You better run a do toho krutá pětka, ale jako krutá.
Co si mám asi jako dělat? Když se rozhodne nenamalovat, tak nenamaluje. Show yourself, paint, paint for me, please, paint a picture for me. Just a little one. I beg you. Please, paint. Show yourself. Please paint a picture for me. Please, pretty please, I beg you. Paint a picture for me, friendly ghost. What do you say? No, no, just paint the picture, please. Quick one. Show yourself. Nemůžu nic než čekat. Teplota, plátno, ESG, pro cokoliv. Nemůžu než čekat. A baron je zima, to je jasný. Jokaj, myslím, kreslí, ano. A show yourself. V uniformě jokaje. Show yourself, to je skoro šestka. Show yourself. Co mám dělat, viď? Show yourself, asshole. Už myslel, že kreslo, třeba. OK, so I was friendly, but you are fucking motherfucker. Your mom is so fat. She's got marmalade instead of her blood. Yes, yes. That's right. Asshole. Motherfucker. I don't know. What should I say? Me said. Show yourself. Jako nemůžu nic, no. Teda jako aspoň o tom nevím, ale prostě tady čekám na jednu z těchto tří věcí. Případně teplota. Dvou věcí plus teplota. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Please. Paint one picture, motherfucker. You fucking piece of shit. What do you say? Are you here? Stupid fucking cover. I'm not here. What are you doing? Ale co jako? Počkej, jak to by ani nemluvím teď? Co? Vole, jak to by ani nemluvil a ty mi odpovídáš? Co to je za způsoby tohle? To je docela hnus tohle, když člověk prostě jako fakt jako nemůže nic, že jo. Veď si ten den, to je hruza. Jo, jako... You really couldn't do it earlier? A baron Bugy. Říkám, Joka je správně, že jo. Podle mě, jo. Pokračujeme v další mapě, že jo? Čas se teda zhoršil. Teď je to v průměru přes 7 minut na jednu, což jako... Abychom byli spokojení, tak ty další mapy by musely být královský. A zrovna nemocnice bude na půl hodiny.
ale hrajem dál. Třeba aspoň budeme mít dokončený jeden rán, že jo? Tohle bude stejně tak těžký, že? Se spokojím s horším časem, si myslím, ze začátku. Bude stačit, když to dokončím, jenomže, jak jsem předtím říkal, Martine a ostatní, tady se mi předtím stalo prostě 11 minut, 0 důkazů, 4 pokusy o zabití od debila, revenanta. Hele, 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 hele. To je slibnej start. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Tohle chrochtání se asi předtím neslo z Dendo, jo, to je fakt hnus. Sice fakt jako 15 minut strašný, ale solidní start v nemocnici. Tyhle, uvědomte si, ale my už těch map před sebou máme 5, guys, 5. Z tohle hlediska hraju dál, jo. Kdybych chtěl jít jenom launch, tedy kdybych chtěl jít kategorii jenom těch 3 map, tak si myslím, že už teď jsem prohrál, protože za těch 14 minut se to teoreticky dá vyhrát celý, ale... Když jsem ho vyagresoval panenkou, tak si zatím nevím kupony a vezmu jenom věci. Tyba zase mě to nějak chytlo dost, musím říct, ten demonolog. Show yourself. Nemusel jsem, no. Chtěl jsem ještě jeden špendlík. Jako mrtvej nejsem ještě, možná. Musel jsem, no, ale chci ten čas prostě trochu lepší hod. Hele, brzo nás musí přestat honit, protože přijde slepá ulička, jo. Jsem si trošku zazdržoval. Hajzle jeden. Okay. A ještě bez otisku, jako vážně. Show yourself. Ok, show yourself. Show yourself, paint. Where are you? Where are you? Najednou tam lítají ty EMFka, co? Ale co dělá? Wraith má otisk a ten tam není. To je v prdeli. Já vím, kdo to je, ale nemůžu to použít, dokud neudělá ESGčko mizera. Jurej, do ESG now, please. Show yourself. Show yourself. To je v prdeli. Hej, to je smutný, co? Show yourself. Já vím, co to je za rucha. Show yourself. Já vím, co to je za rucha, prostě. Show yourself. Nemůžu nic dělat.
Show yourself. Show yourself. Show yourself. Manifest. Manifest. Show yourself. Show yourself. Manifest. Show yourself. Manifest. Show yourself. Veď. Kde Guipo? No, ten mě dneska taky jednou pěkně vytrestal. Show yourself. Manifest. Show yourself. Show yourself, you fucking... Hey, Jurej, I know it's you. Can you please do one little ESG, please? No. Idiot. Show yourself. Show yourself. Show yourself. A fakt nevím, jak se tohle dělá. Show yourself. Show yourself. Manifest. Já jako jestli tomu jde nějak pomoct, nevím jak. Myslel jsem si, že vím, ale... Show yourself. Show yourself. Show yourself. Manifest. Show yourself. Hej kámo, ty jsi fakt píča. Jsme mohli mít hotovo, ty vole. Show yourself. Where are you? Where the fuck are you? Show yourself. Show yourself. Manifest. Hej, on se odstěhoval. Jako skutečně. Show yourself. Tak to vidíte jako... Co to je za běh tohle? Show yourself. Show yourself. Manifest. Podle mě prostě odešel. Show yourself. Pak se divte, že dělám tohle. Ale teoreticky v srdíčku už to má píchlý, tak jsem v cejku, ne, s panenkou. Show yourself. Show yourself immediately, now. Now. ESG. Show yourself. Manifest. Manifest. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Manifest. Opravdu. Přesně vím, koho hledám, vole. Jenom prostě, aby to udělal, že jo? Teď se bude zamčeno a mě bude zabít za tu panenku. Hoši, nebudu vám lhát, čas je to příšerný. Ale kdo tohle bude překonávat, tak good luck teda. Kurva good luck. Moment.